Město Vsetín má od poloviny prosince minulého roku nový web. Oproti původnímu nabízí moderní a uživatelsky přehledné rozhraní s logikou řazení důležitých oblastí podle zájmu návštěvníků webu. Na novém webu pracovala pracovní skupina a nechali jsme si vypracovat analýzu návštěvnosti webu, kdy vlastně z těch čísel, co nám vyšlo, z těch nejnavštěvovanějších sekcí, ty jsme dali na první stranu webu, aby aby navštěvník webu našel hned, co potřebuje. Příjemnou změnou pro uživatele prošla i sekce objednávání občanů na úřad, která má výrazné grafické řešení a jednoduchou obslužnost. V přípravě je i sekce Portál občana. Na webu najdou uživatele i další novinky a zajímavosti. Nově na webu najde mapy hřbitová, mapy investičních akcí, mapy školských obvodů, mapy tržnic, mapy volného pohybu psů a ještě i další. Součástí nového webu jsou i oblíbené Vsetínské noviny, video z pravodajství naší televize, tiskové zprávy z radnice, novinky z města a galerie fotografií z akcí. Uživatelé tu jednoduše najdou užitečné odkazy na městskou policii nebo stránky v Setín pro rodinu či Vsetínský senior a další. Peníze na modernizaci webu získala radnice z dotace. Nový web jsme pořídili v rámci projektu Evropské unie s tím, že stál něco málo přes 400 tisíc a město ze svého rozpočtu zaplatilo 25 tisíc korun. Nový web jde naproti také uživatelům mobilních telefonů, ve kterých se stránka zobrazuje přehledně a strukturovaně v každém kroku a bude tak dobrým pomocníkem při rychlém zjišťování informací.